Víš, co je dneska večer, vole? Naši spolužáci, vole, teď, vole, hrajou na zábradlí. Mohl byste mi to někdo prosím přeložit, já mám problém se čtením. Pro. Jaký plagát? Prostě celý Martin. Ale nejde mi jenom o trochu kuč, ale jde o to, že mě s tebou baví si povídat přijde. Já se musím starat o svoji mínu, já toho mám hodně. Nekoukej na mě, taky těma očima, tohle to fakt není úplně. Je to promiň, promineš mi to. Prdele! Vyjdám další taky! Merečku, až si. Když to u lidi, jak na něj pořád čuhají. Nevím, jako, co na něm vidějí. Obleč se. Umej si ksicht vodou a pojď. Když ne kvůli sobě, tak aspoň kvůli mě, ale kvůli nám. Jo, scheiße. Wunderbar. Kommen alle. Kommen, bitte.